Tak dobré ráno, kamarádi. Noc byla v pohodě. Ráno krásný. Leze nám slunce, tak asi zase bude teplo jako včera. No a já mám před sebou poslední úsek svojí cesty. Asi jenom 8 kilometrů jsem to tak odhadl do Humpolce. Takže úplně pohodička. Ale na těch 8 kilometrech pořád jako bude na co se dívat. Těším se na hrad Orlík, který jsem viděl už před mnoha lety. Těším se na les, který je za Orlíkem, který je plný balvanů. Některý opravdu vypadají jak starý menhiry. Na některých jsou obětní mísy. Původně včera jsem mluvil o tom, že bych se chtěl podívat na tu Orlovskou hájovnu, kde Antonín Benjamín Cvojsík napsal Základy junáctví. A opravdu bych tam rád šel, ale já večer, když jsem si ještě před spaním prohlížel mapy, tak jsem zjistil, že jsem si tu mapu, kde ta Orlovská hájovna je, prostě doma nevytisk. Že jsem to jenom jako studoval na monitoru počítače. Takže já vlastně nevím, kde je, a nenašel bych ji. Je to škoda, když už jsem v těchto místech, tak bych ji určitě viděl rád, ale nevadí. Myslím si, že den bude pěkný i bez toho. Takže zatím. Svatý Hubert na krásném buku. Všude kolem mě, do široka, do daleka, lesy sežraný od kůrovce. Na Lechov. Někde ještě daleko za ním Sluneční zátoka. A tamhle mezi stromy vykukuje na kopci hrad Lipnice. Takže tady mám takhle celou skoro svoji cestu jako na dlani. Jak se blížím k Humpolci, tak se lesy začínají plnit balvanama.
Vím, že jsou to přímo skály. Tady někdo hodnej dal turistickou značku aspoň na takovýhle pahejl, protože opravdu, když procházíte takovouhle splanírovanou krajinou, tak mizí často stromy se značkama i sami cesty a chudák poutník potom hledá a pátrá, tak tohle je fajn. Tak jsem už kousek pod hradem Orlík, ten se tady tyčí nade mnou, ale já místo, abych na něj vylezl, tak jsem si sedl tady, protože co by to bylo za vandr, kdybych si na něm neudělal Frantovu polívku. Takže Franto, ahoj, jdu na to, mám tady nějakou asijskou nudlovou, smíchám to s hráškovou, dochutím podravkou a mám originál Frantovu polívku, jdu na to. Výborný. Podravku to dneska nepotřebuje, to dochucení dobře. Vzhůru na hrad.
Tak teď jsem se dočetl na informační tabuli, že hrad Orlík pochází ze 14. století, ale že to osídlení tohoto místa může být starší a že souvisí s těžbou zlata, která se prováděla na stráně pod hradem. Takže tady je někde v zemi zlato. Jinak dneska je zavřeno, já jsem ani nepočítal nějak moc, že by bylo otevřeno, protože je pondělí a to bývá zavřeno skoro všude. Tady píšou v květnu, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, svátky, úterý a středa pouze po předchozí domluvě. Takže dovnitř se nepodíváme, ale to nevadí, já jsem na tom hradě už byl, je to tam fajn. Stačí mi, že ho uvidím takhle zvenku. No. Já mám v Humpolci švagra. A ono je to z Humpolce opravdu skok sem na Orlík. Takže třeba někdy navštívíme švagra, až bude otevřeno a podíváme se sem zase. Teď je 11 hodin. Já sejdu lesem, tím kamenitým lesem, o kterém jsem vám vyprávěl, do Humpolce. Někdy před jednou hodinou by mi měl jet autobus do Pelhřimova a odsud potom do Tábora domů. Určitě až uvidějí kluci mýho švagra tohleto video, tak budou neradi, že jsem je nenavštívil. Takže zdravím Fandu a Kubu. Ale v tuhletu dobu oni jsou stejně ve škole, rodiče v práci, takže by to ani nešlo. Tak někdy příště. Jestli si dobře pamatuju tu cestu. Je, tady je ten les prokácaný teda. Tak by nás měli čekat, jestli si to dobře pamatuju, fakt parádní balvany. Tak, záběr ještě na hrad. Postupujeme dále. Kameny se začínají objevovat všude kolem mě.
Jestli si to dobře pamatuju, tak tímhletím směrem bych měl potkat za chvíli takový krásný balvan, který opravdu vypadá skoro jako menhir. Tak ho jdu najít. No a když to tady dobře prolezete, tak na některých těch kamenech najdete krásný obětní mísy, jako třeba tady na tom. Prostě taková přírodní svatyně. Tady máme další přírodní menhir, na kterém si dala svačinku Everka. Tak teď jsme u takových dvou skalek, které se jmenují Čertovka a Andělka. Tady je jeden, ten kámen nebo ta skála, tamhle je druhý. A je tady legenda, že na jedné z těch skal sídlil kdysi čert a trápil lidi v okolí. A tak jednoho dne pán Bůh nechal vyrůst novou skálu, na který se objevil anděl, aby toho zlýho čerta zahnal. A čert zanechal na tom svým kameni otisk svého kopyta. A popravdě řečeno, když jsme tady kdysi byli, tak jsme s mým synem Honzou lezli na ty kameny a hledali jsme otisk kopyta a objevili jsme ho, ale já už si nepamatuju kde. Prostě zase taková jako obětní miska na skalce. Logický by bylo, kdyby tenhle ten malý byla čertovka a ten velký impozantní, kdyby byla andělka. A otisk by měl být na čertovce. Ale hledat se s ním nebudu. Prostě pomalu jdu, abych nakonec ten autobus stihl. Protože se tady kochám. Kochám se tady kamenama,
a zapomínám na čas. A začalo jemně pršet. Nejdřív jsem ty kapky jenom slyšel, ale žádná na mě nedopadla. A teď už to začíná houstnout a už na mě padá. A humpolec přede mnou. Tak kamarádi, přesunul jsem se autobusem z Humpolce do Pelhřimova. Teď stojím na vlakovém nádraží v Pelhřimově a za chvilku mě vláček odveze do mýho rodného města, do Tábora, kde bydlím. Takže blíží se konec mýho vandru. Už si užiju jenom tu cestu tím vlakem. Vlakem cestuju hrozně rád. A budu vzpomínat na všechno, co jsem prožil, a bylo toho hodně. Začalo to ve sluneční zátoce setkáním pohanů, kde jsem se objevil po 2 letech konečně a kde jsem se viděl se svými kamarády. Pak jsem prošel kus krásné Vysočiny, kterou moc neznám, protože se sem do těch míst opravdu dostávám málo kdy. A ještě jsem ji viděl v tom krásném květnovém hávu, kdy úplně miluju, jak ta příroda je zbarvená do všech možných odstínů, zelený a žlutý a hnědý, prostě je to barevný skoro jak na podzim, ale je v tom taková ta jarní radost. Takže vandr parádní, doufám, že se to líbilo i vám a doufám, že se brzo uvidíme zase v nějakém videu u nějaký mojí další akce. Mějte se hezky a ahoj.